Dobrý den, paní Redlová. Prosím vás, mohla byste se mi podepsat do rybníčku? Ty jsi muzikant? Je to tak. Miluju lásku a hudbu a do toho rybníčku vtiskávám svoje emoce. To jsi magor. Mluvím i nějaké tvoje písničky. Jsou vaše. Vaše, pravda. To já budu asi blinkat. Prostě pohledej mi psa. Tady vyvolali z hrady a takhle počkej. Tady zůstaň. Radko. Tady kdo vyměnil dveře od hajzlu. Ty jsi porodil inuka i se sněžnicemi. Mě spíš připomíná eskimáka. Já ho porodil skrz, nemám odvahu to říct. Přes pindoura. Já tak vytlačil Miloše, to byl taky slušný krvník. Aspoň víš, že mi nemáš chlést příště do želí. No, tak jsem zatoužil být šéf moderátor, no. Ty bláho, on má i harpunu. Na tebe asi všechna zlost úplně přešla. Ježiš, děkuju. Pohodě, vrátím ti to v příhodný okamžik. Hele, myslíš si, že se mi tam dole to vrátí do původního stavu, nebo to zůstane jako prázdná síťovka? Bohužel, zůstane. Ale díky tomu jsem vymyslel skvělý sport. Taky se, jo? Hezky, děcko. Výstup dobrý? Co? Myšlí porod. Jo, tak... výstup byl překvapivě silnější zážitek, než ten dotykový vstup. To je zajímavé. To na zemi říkají všichni chlapi. Mňam, mňam. Asi má hlad? No sorry, ale já děti jenom dělám. Peče o ně na starosti těch, kteří je rodí. Je jenom dobře, aby se ve výchově děcka moc nehrabala. Poslední, co bychom potřebovali, by byl další prezident Mordoru. Jo, mimochodem. Šla jsem do skladu pro lahvinko něčeho dobrého na oslavu toho novorozence. A viděli jste, kdo nám spí ve skladu? A můj dnešní převlek je v háji. A já si říkal, kam zmizela ta hlava z akvária. Takhle to dopadne, když mě vyrušíte uprostřed jídla. Ale prostě, já jsem večeři nedojedl tisíckrát a nikdy se mi z ní nemrtvě nestal. Co takový upír žere? Zeleninový gazpač. Fa? Dělám si zemák. A? Samozřejmě, že hudebníky a umělce, takový, jaký mu přivedete. Tak na ty naše výtvory, pánové. Jestli má ten typ stejný apetit jako ty, tak to abychom mu vodili dvě návštěvy denně. Mimochodem, pozval jsem na rozhovor Lucii Redlovou. Nějaká tvoje známost? Ne, to je taková místní ta písničkářka. No, hlavně, že už tu nevodíš ty psí kapely. Ne, to ne. Jak vypadá? No taková, jako střední, taková. Taková dlouho srsta, dlouho vlasa, černohnědě do šedá. Když tam přidej dlouhý uši, tak kdybys popisoval králíka. Ne, to ona je normální člověk. Žádný muzikant není normální, pokud je to holka, jo, sudka je věké, mnocitné, vonavé. To se nedá nic dělat, máme 90% umělců jsou muži, tak to musíme nějak rovnoměrně vyvážit, aspoň na těch 85%. Ale nemusíš mít strach, ona je... Tak nějak kamarádské klučičí. Holka ze svalnatým mozkem a přímou linkou na hlasivku, no to jsme potřebovali.
Dobrý večer. Velice se omlouvám za vyrušení, ale mé útroby svírá úporný hlad. Pouze tato role je mi nová a nevím, z čeho jsem vlastně živ. Jak živ? Papat. Papat. Kde tu mám konzervu? Jo. Bab. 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 Nemáš normální lidskou? To existuje? Proč mě to někdy nekoupíte? Protože nemají hudební příchutě, že? Podle psa jste paní Lucie Redlová. No. Se tady holka sedni a něco nám zahraj. Muzikanti. To je, no. Pa, pa. Před lidma. Jako kdo? Jmenuju se Krištůf Egrovir, mám strach, že se nikdy nenarodím, naštěstí jsem jen malé prasátko. Mám tričko průhovaný nebe. Zomlouvám, ale... Já jsem sotva viděl tenhle pokrm, tak jsem mi udělal špatně, já to prostě za... Víš, co by za to dali děti ze souhvězdí Váhy? Za takového dobrého muzikanta? Špatně. Ale... Ano? Tak jo. Víme, že nulový počet posluchačů není pro žádného majitele rádia žádoucí, no toto. Že nás pouštíte? No tak můžeme to zkusit, no. Pan premiér by potřeboval poradit s nějakým volebním sloganem. Dobrá opozice, mrtvá opozice. Proč by to neprošlo? Miluj lásku! Tak předvolební sliby jsou pouhými takovými fleky v buničině papíru, ale milujme lásku, to už je za hranicemi vší imaginace. Pijeme na vlast. Hele, ať ke svý fuce dá slogan pro věčný mír. Slyšel jste to, pane premiére? Líbí se mu to? Nerozumí tomu? Potřeboval by to přeložit do slovenštiny. Slovenčinu mám v malíku. To se řekne prvěčný mír. Super, díky. Hlavně, jak zachovají slovo sled. Věčný mír pro... Až tu větu úplně obrácení. Tak ještě jinak, no. Věčný premiér. Bere to, líbí se mu to. Pecka, ano, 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 ano. Ticho. Něco tu smrdí. Já nic necítím. Není ta věc... Posraná. Běž ji přebalit. Co přebalit? Jak přebalit? To nedělám. Ani se to učit nebudu. Kaky. Kaky. No tak jo, no. Tak pojď. A musíš mi slíbit, že to nikomu neřekneš. No, pojď.
Jak ta květina chutná? No, rád bych vám na vaši otázku, příteli, odpověděl, ale neznámého důvodu nedisponuji žádnou chutí. Upír, vegetarián, že by to bylo tím překouslým hrtanem? Vím, o co mu jde, on se v téhle době nudí, když jsi tu byl, aby kouzlil a nehlavy blázu vlouzil. Po světě nosil štěstí, než mu láska dala pěstí. Je tam někdo? Já jsem tady sama. Maminka se opila a tatínek hraje se strejdou kuličky. Tatínek je moc hodný. On vzal mi kačenku a říkal, že to nemám nikomu říkat. Ani jsem ti neřekl, že ten eskimák je holka. Holka! No vidíš, to by to bylo řekl. Myslím, že nám lidi moc nerozumí. Myslím, jako, víš, jako rádiu M. Jak nerozumí? Je to duší. Už to být nemůže. Takhle, aha, tak nic. Ale... Nevíš, co funguje na uprozeniny? No, ale... Zkus. Heřmankovi zásí. Jo, díky, díky. Tyjo, čoče, já se... Mě na spodu moc nebyla tohle zábava. Jehli! Ne. Jo! Branka. Vím, o co mu jde, on se v téhle době nudí.